8 celkem, ale v rámci Adam Cupu víme proč 7. A máme tu vítěze, poprosíme o potlesk, protože se jedná o nejúspěšnější posádku v rámci Opel Adam Cupu. Současně patří Dominikovi Jakešovi s navigátorem Vítězslavem Baďurou první místo v rámci třídy RN7 a co asi je vůbec největší mazec, jestli můžu takhle nespisovně říct, 13. místo absolutně mezi mnohem silnějšími vozy. Tam už vidím vzadu tatínka, vlastně hlavu týmu, který závodil sám v 90. letech. Dominik je bratranec od zatím slavnějšího Mirka Jakeše, který tady vloni byl třetí. Pušil jsem to podle spikleneckých výrazů, že tady je. Tak, Dominik vloni to měl takovou testovací sezónu, v letos se prodělal a ty závody, které probíhaly ty souboje se svým přibližně stejně starým kolegou Jančíkem byly naprosto vyrovnané. Tady vidíme i Tomáše Opatřila, který taky... Martina Opatřila a Dominik to chce vrátit. Takže Martin, který taky spravuje několik těch vozů a závodil s R2.
Tady to vypadalo na pohodovou jízdu, ale co jsem se bavil s Taťkou, tak ty 12. časy absolutně první, druhé RZT mu způsobovaly lehké neurozy. Domluvil ti potom po té první sekci? Ne, bylo to pěkné svezení, jako už jsme si to RZT krásné, gumy jsme volili pěkně, takže za nás dobré. Byl teda nějaké umravnění, ať na konci sezóny se nevyrobí nějaký finanční problém? To tak je vždycky každý závod, no. Dominik Jakeš ještě jednou představím a navigátor stabilní už letos, což byl taky důležitý. Myslím si,